Hej, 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 no jasně, ne. Oh, ne, ne, proč po mně střílíte? Já nechci, abyste po mně stříleli. Ahoj lidi, jmenuji se Jardemi 43 a jsem youtuber. Vítám vás u dalšího dílu z Watch Dogu. My jsme minule skončili trošku jinak než to, co vidíte teďkom, protože bohužel mě se neuložil jeden díl, kdy jsme měli za úkol ukrát scénáře. Scénáře jsem ukrát a zjistil jsem, že auto, který chceme ukrát, tam není, a dostal jsem za úkol se spojit s hackerem, respektive, pardon, s paparazzi. No a toho paparazzi ho už mám tady u sebe, takže si s ním jdeme promluvit a jdeme zjistit, aby nám řekl, kde to auto vlastně je. If you want deets on where the car is at, better have something juicy for me. Like Jimmy Siska and pop star Nelly Shire? They are banging. I knew it. See, okay, now we're talking. Consider it sent. Hella cool. Coolosity. All right, I sent you the GPS of the car's route. Tak super, máme souřadit se auta, no a jdeme si ho čmajznout. A jsme si trošku zaparkurovali. Samozřejmě určitě to nebude jako jen tak, že si člověk prostě k tomu autu přijde a nastartuje a pojede. Už podle těch majáčků vidím, že to nebude úplně tak jednoduchý. Hej, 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 no jasně, ne. Oh, ne, ne, proč po mně střílíte? Já nechci, abyste po mně stříleli. Oh. Tak, proč po mně střílí, proč? Ty jsi víc neudělal, já jsem jenom prošel. No jo, no, prostě Amerika, člověk prostě jenom strčí nohu do zakázané oblasti a už. Já nevím, ale já mám takový pocit prostě, že... No, já se prostě radši nechám odbouchnout. Já se přiznám, že prostě nevím, jak z toho prostě ven. Jestli někam utíkat prostě nebo zmizet. Přiznám se, ta hra je pro mě nová, no tak... Tak zase jsem tady za lamera, no. No nic, no, tak... Není všem dnů konec a... I 43 letý youtuber se to jednou naučí. Je, yeah. No tak nic, tak takhle, zaparkurujem si a já si to tady zrychlím. Tak samozřejmě tam zepředu to teda nešlo, tak to zkusíme nějak obejít. Já v první řadě teda se hacknu tady do té kamery a rozhlídnu se, co se tady dá dělat, jasně. Tak, máme se dostat sem, tady stojí jedna ochranka, tady stojí druhá ochranka. Podíváme se ještě z týhle kamery. Tak, tady jsou otevřené dveře, takže tady se vlastně v podstatě můžeme dostat přes týhle dvě ochranky. Tady máme jednu možnost, případně ještě můžeme použít paralyzér. Tak to vezmeme, zkusíme to obejít takhle zezadu. Jestli to teda zezadu obejít půjde, ale vypadá to asi, že jo. Jo. Tak, takže teď jsme vlastně tady u těch zadních dveří. Musíme si přilákat toho jednoho. Tak. See where you're hiding. Seeking cover.
god. Look over there. I got this area. Come on, give yourself up. Tak tohle jsem nechtěl. Tak použijeme paralyzer hold. Tak, jsme si je zaparalyzovali. Už zase po mně pálí, ale nic, ale zkusíme to rovnou. Třeba se tam dostaneme. A my jsme se dostali. System check. Sweet! Let's roll. Tak, a teď skon teda... No a naším úkolem je opustit oblast. No jo no, ale v momentě, kdy nás tady zároveň honí i s vrtulníkem, tak jak mám zmizet? Viděli jste ten let, neuvěřitelný. No. A teď nás teda čeká asi to... Bitch, I'm black and I'm proud. Tell your senses to calibrate that. I have no weapons for black. No, of course you don't. Tak, teď musíme se dostat někam prostě, kde nás nebudou moci sledovat. Otázka je, kde to je. Zkusíme si tady... Keep your hands and feet inside the tornado at all times. Hang on to your innards, Devin. Together... Ty bláho, teď nás... No to je neuvěřitelný, já potřebuji... Je! Ježišmarja! Oni mě úplně zablokovali! Tak to dáme ještě jednou. Tak další pokus, no. Tak, naším úkolem je teda někam zmizet. Otázka je jak. Protože samozřejmě v momentě, kdy mě tady pro nás sledujou auta i s vrtulníkem, tak je to docela šílené. Well, I'm authorizing myself, motherfucker. Rich, you hear this? The car's talking. And give yourself up! No tak po sporech to určitě nepůjde. Tak, já se pokusím... Tak, vidíme tady do povětří trošku ulic. Bitch, I'm black and I'm proud. Tell your senses to calibrate that. I have no weapons for black. No, of course you don't. Tak možná, tyjo, když už jsem žlutej, tak to vypadá jako, že mě nevidí. Keep your hands and feet inside the tornado at all times. Tak, teď mě se chytlo jiný auto. To je docela jsem ho rozmydlil, to jo. Rich, you hearing this? I am one nitrous-jacked smart car. Tak, každopádně prostě patrně teda důležitý je dostat se, abych byl žlutej. Ale když pojedu rychle rovně, tak to mi asi nepomůže, takže já budu muset... A pozor!
Tak, teď jsem jakoby ve žlutým a teď mě nesmí vidět vrtulník. No, už mě mají zase, syčáci, parchanti, uličníci. Tak, to nevyšlo. Ale plán byl dobrý. Teď jsme zmizeli. Daří se to takhle? Ne, zase. Tak auto už je úplně rozmydlený. Jak se jich zbavit, cičáků? Tak, tady už jsme byli někde. Tak, tady je další proti mně. Takže jako tady s váma asi moc nepokecám, ale ono jako na tohle se soustředit je docela mazec, jo. To, to mi potom schválně napište do komentářů, jestli se tohle dá prostě jako udělat nějak jinak, než jenom že prostě ujíždět. No najet na dálnici je asi blbost. Já to zkusím tady takhle radši vyskočit. No, vyskočit to nepůjde určitě. Ale na dálnici neujedu. To šance prostě není. Tak, teď se mi nějak možná zmizel trošku. Já teď zkusím jako jet nějak. A tady už zase proti mně jeden. Ach jo. Tyjo, tak snad tohle to nebude prostě jeden díl celý věnovaný jenom tady takhle úniku, tyjo. Ale asi to tak bude, tyjo. Já se zkusím pojít do navigace, prostě jestli tady náhodou něco není vidět. Něco prostě, kde bych mohl zmizet, ale já tady prostě nic nevidím. Tak, teď prchám. A já tam jsou nějaký dva trojúhelníky. Zmizel. A konečně, tyjo. Neuvěřitelný. Sice mám teda auto úplně rozmydlený, ale aspoň jsem jim zmizel. Tak. To je právě to, jak tu hru ještě prostě úplně neznám. You're not Devin. Devin von Devin is handsome and swarthy. You are not
Oh, come on. I'm sure it's hell swarthier than any dude named Von Devon. Tak, teď já dokončil tu myšlenku, takže tím, jak tu hru neznám, tak prostě úplně nevím, co přesně mám dělat, no. No, ale auto úplně jako v dobré kondici není. S tímhle bych asi na technickou neprošel. Ale mise je splněna, uf. Man, this car is something else. Yeah, well, kudos to Galilee for getting the studio to pay for this lemon. Lemon? Did you hear it? And never mind voice recognition. I mean, sure, it needs a smack upside of scripting, but it had cogent responses. Do you know how much work had to go into that? Galilee has been talking about machine learning for their Mars probe, but man, I didn't expect it to be as advanced as it... Oh man. I know it. I do not approve of you driving me, Marcus. You're not as swarthy as Devon Von Devon. I knew it had too much smart ass to be smart. Wow. Shiny and new. So it wasn't responding at all? Well, does that count? Yeah, fuck you, man. Fuck you. The car's designed for autonomous control, but nothing's there or even calibrated. It's capable, but suboptimal. Not junk. See? That's what I'm talking about. Think positive. It's just stupid. So that's the plan? Fix a smart car the space company couldn't? Problem? No, we got this. Hmm. Tak jsme misi dokončili. No, trvalo to teda samozřejmě zase dlouhou dobu, jako to, ten únik byl docela šílený. Takže já ten díl tady dneska utnu a nás samozřejmě čeká teď tady nějaký upgradeování, případně nějaký poskočení do levelu. A v podstatě jdeme se rozloučit a příště teda budeme pokračovat tady s autem a budeme řešit prostě co a jak dál. Takže pro tuhle chvíli vám děkuji za pozornost, mějte se krásně a doufám, že jste si tu dnešní parádní hodničku užili, mějte se a nazdar.